Dobrý den. Pro všechny, kteří chcete začít s tapingem, buď to sebe sama, nebo svých rodinných příslušníků a nevíte si s tím rady, tak si pojďme říct několik základních rad, jak vůbec začít, na co se zaměřit, na co si pořídit. Pojďme na to. Pokud začínáte s tapováním, tak tou primární pomůckou, kterou jistě budete potřebovat, jsou tapy samotné. Nejdůležitější je se zorientovat, které tapy za to stojí a které na těch tapů je obrovské množství a mají různé cenové hladiny. Rozhodně nedoporučuji kupovat nějaké základní, úplně nejlevnější tapy. Samozřejmě dostanete to, co za to zaplatíte. Osobně doporučuji osvědčené značky, které si můžete ten průzkum dělat na internetu sami. Za ty léta, jak dlouho taping se dělá, tak už jsou opravdu vyprofilované značky, které za to stojí. Za druhé, každý ten tape se dělá v různých baleních. To základní balení pro obyčejného smrtelníka je 5 cm šíře krát 5 metrů délka. To je taková ideální malá krabička, která se vyjde do kapsy, je na cesty a můžete jít kdykoliv doma, nestojí majlant. Profesionální použití tejpu se dělá stejná šíře 5 cm a délka 32 metrů, jako v případě například těch Tentexů. Důležité je, aby ten tejp byl vzadu dobře cejchován, to znamená, že preferuji osobně 1 cm na 1 cm cejchování, abych dobře věděl, kolik toho tejpu odměřit, nepotřebujete k tomu pravítko. Za druhé je dost důležité, aby ten tejp měl velmi dobré adhezivní schopnosti, aby dobře přilnul na tu pokožku. Takže tejpy jsme si vysvětlili a samozřejmě ještě jste si všimli, že ty tejpy mají i různé barvení, těch barvení opravdu spousta. Někteří odborníci tvrdí, že barva tejpu je rovněž důležitá, je to podle typologie barev. Osobně si myslím, že je to čistě na vašem rozvážení, jaký tape, respektive jakou barvu tape si koupíte, a nechal bych to čistě na vás, tak aby vám to vyhovovalo. Co se týče další nezbytné pomůcky, co potřebujete k tapování, tak jsou to ostré nůžky. Jsou to nůžky, které by primárně měly být opravdu použity pouze na tapování. Nestřihejte s nimi papír, nestřihejte s nimi nic jiného, nechte si to pouze na to tapy. A vždycky je mějte v takové velikosti, abyste je mohli dobře transportovat, případně je mít i s ochranným obalem, abyste se během transportu nepoškodili ani sebe, ani zařízení, kterém to máte, nějakou tašku, brašnu. Dalším důležitým prvkem, který potřebujete k tapingu v domácím prostředí nebo kdekoliv, je lepidlo. Lepidlo zesiluje účinek přelnavosti tapu a zároveň vlastně mezi kůži a tejp nanáší hypoalergenní vrstvu, která výrazně snižuje riziko vzniku nějakých vlastně reakcí alergických právě na adhezivo toho tejpu. Doporučuji si pořídit lepidlo, samozřejmě ne v této velké profesionální verzi, ale existují třeba jenom 100 ml a vždycky ho mít sebou, protože na tu kůži, která se může více potit, případně je to na složitých místech, které tak dobře nedrží, tak to lepidlo se vždycky hodí. Já ho dávám u každé instalace. Toto lepidlo s šedou čepičkou je rychle schnoucí, existují i verze, které jsou, mají trošku silnější adhezi a doporučují se spíše na prstvení, když několik tejpů lepíte přes sebe a to má označení jako barvu zelenou. Takže další možnost, co využít. No a když už tejpujete a používáte lepidlo, tak samozřejmě budete potřebovat i odstraňovač lepidla, který, jak už jeho název sám říká, odstraňuje zbytky lepidla, případně když budete chtít sundat nějaký hodně držící tejp a postříkáte vlastně ten tejp tímto lepidlem zhora, tak během několika desítek sekund se tejp uvolní a nebude jeho odinstalace bolet, nebude tahat za kůži a nespůsobí nějaké případné drobné poranění kůže. Rozhodně vždycky doporučuji, když už pracujete s lepidly, mít i odstraňovač lepidla sebou. Abyste mohli tejpy správně instalovat, chce to poměrně
na profesionální úrovni dlouhou výuku a dlouhou praxi. Běžné domácí použití tejpu je samozřejmě možné. Na internetu najdete neuvěřitelné množství videí a článků, jak správně instalovat. Vždycky doporučuji začínat od těch nejjednodušších instalací, které nepotřebují opravdu žádné složité přípravy ani instalační schémata. A postupně, jak budete si zvykat na tu instalaci, tak si vám s tejpy bude pracovat jednodušší a lépe. V každém případě je ale potřeba rozhodně říci, že profesionální instalace tejpu vždy bude účinnější, úspěšnější a bude mít větší smysl než všechny tejpy, které si budete instalovat doma. Takže jestliže máte nějaký zásadní problém, vždycky se obraťte na odborníka, který vám může ten tejp nainstalovat. Případně, když bude ochotný vás tu instalaci naučit, tak jak například děláme my v naší praxi, aby si ten klient dál to místo, tou konkrétní instalací mohl ošetřovat sám v dlouhodobějším časovém úseku a tím pádem dosáhnout toho maximálního účinku. Taping je dobrá věc, můžete díky němu udělat pro sebe hodně dobrého, ale zároveň, když je špatně nainstalovaný, můžete si s ním dost výrazně ublížit. Takže vždycky buďte si jistí, že víte, co děláte. Držte se, držím palce, ať nebudete taping ve svém životě dlouho potřebovat. Případně, když ano, víte, jak začít. A v každém případě nezapomeňte, že normální je žít bez bolesti. Mějte se hezky.